Vždycky, keď sa robí z literárnej predlohy balet, alebo muzikál, alebo z filmu nejaké divadelné predstavenie, alebo opačne, treba vždycky ctiť ten žáner, pretože úplne iné veci sa rozpisujú v literárnom diele, úplne iné sa človek potom využije na javisku, úplne iné by robil vo filme a iné sa chytia, iné rozvinie. Čiže v prvom rade samozrejme je to iné tým, že je to baletné predstavenie a už to v sebe skrýva to, že niektoré veci sú oveľa viac rozšírené, niektoré veci naopak sú urobené veľmi skrátke. Samozrejme, že to libretto je, tak ako uvádzame, voľne inšpirované známou klasickou predlohou. No ale samozrejme, že trošičku sme si pozreli na to svojimi očami, svojou optikou, dali tam možno trošku nejaké iné dejové zápletky, hlavne v závere. Ale myslím si, že divák dostane presne to, čo čaká, lebo ja si myslím, že samozrejme divák nevie, ktorá z tých verzií, pretože tých filmových, divadelných, muzikálových, baletných spracovaných zvonára je toľko a skoro každá má iný koniec, že bude akceptovať aj tento náš prístup. Ale hlavne hovorím, je to žánrom, ja to stále hovorím na jednom príklade. Balkónová scéna v Rómeovi a Julii, je to hlavné v balete, hej. Je to najmenej podstatné, trvá jednu stranu v činohre, hej. A je to obrovský nádherná plocha v operách, čiže proste vždy sa chytíme niečoho úplne iného, čo vo filme alebo v iných žánroch. Niekto iný viac vyzdvihne, my zase iné veci. Samozřejmě, že se nějak začneme točit okolo toho tématu, říkáme se navzájem věci, které nás inspirují a vzniká pomalu ten tvar, který se rodí z toho, že já mám nějaké požadavky, já mám nějaké odpovědi, já mám nějaké inspirace třeba zase pro ně. Je to normálně dialog, který dojde potom k nějakému tvaru. Samozřejmě, že ještě během toho zkoušení prostě dochází k nějakému vývoji, ale tak jako obvykle jsme připraveni prostě být nějak variabilní a vlastně to tu věc, aby byla živá, aby vznikala nějakým přirozeným způsobem. Tady pro mě ta věc té inspirace je úplně jasná, protože vlastně i v tom románu Chrám Matky Boží v Paříži vlastně ten Igo tvrdí, že hlavní postavou je vlastně ten dům. Jo, ta atmosféra toho kostela, toho chrámu. Jestli jste tam byl, tak víte, že je to velmi silný místo, který má jako specifickou atmosféru a chápu, že prostě jeho inspirovalo k napsání toho románu. A vlastně tu atmosféru jsme se snažili vlastně přenést do toho divadla. Samozřejmě, že to nejde jenom nějakým popisem, ale prostě těma kouzlama, který to divadlo umí. No. S Janem Jurovčíkem v Praze na muzikálu Robin Hood a myslím, že na základě této spolupráce mě Jano oslovil na spolupráci pro tento balet. Já dělám kostýmy pro balet velice rád, protože mám k tomu blízký vztah, protože jsem bývalý tanečník a tento žánr na divadle miluju, takže vím, co potřebuje baletní kostým pro pohyb, pro nějakým způsobem pro dramatičnost a tak dále. Takže
pro mě to byla výzva udělat tento balet. Dělal jsem před časem vlastně to moje druhá inscenace Zvoní Matko Boží s tím, že jsem dělal pro Plzeňské divadlo, tohle teďka je jiná inscenace pro Jana Ďurovčíka. Jiný výtvarní pojetí, jiná choreografie, jiná hudba, je to úplně odlišné představení, než bylo v Plzni a myslím si, že se to nedá srovnávat. Každý představení, sám moc dobře ví, že na divadle se neopakuje stejný disky, každý představení trochu jiný, záleží samozřejmě na hercích, tanečnicích, jak to představení podají, jak jsou, v jakém jsou dramatickém rozpoložení a tak dále. Musím pochválit samozřejmě tady zázemí divadla, krejčovny a tak dále. Spolupráce byla výborná, takže se těším z této inscenace, která si myslím, že se povedla. Nie som vôbec prekvapený, pretože som celkom očakával kvalitný súbor, lebo som ich videl pred rokom, bol som sa na nich pozrieť. Sú to kvalitní umelci, pracujú dobre a ten súbor má dušu, to som veľakrát povedal a to je dôležité, že ten súbor naozaj funguje trošku aj spolu. Nie je to len taká by som povedal, banda alebo skupina pozbieraných baletných umelcov z celého sveta, ale fungujú spolu a to je strašne dôležité. A po niektorí majú aj nespochybniteľnú kvalitu a to je veľmi dobré. Ako robilo sa mi veľmi príjemne.